Teď jsem to zapnul, takže čau. Čau lidi. Ne, dáme ho znova. Ne. Já mám 55 FPS z točení, což je super. Pojď sem. Děláme to takhle, budeme koukat na výšky. Musím počkat 20 sekund. Teď hrajeme na Survival Games a hrajeme Piv Pav. Juhu, Piv Pav. To skáče, veď, jsme úplně jumperová. Jako Amot Noob Parkour. Což tam budeš taky slyšet. Asi jo. Doufám. Měl by jsem. Já nemám mikrofon dnes. To je možná ten problém. Ach, je to uvidíme. Už Tak. by to začít. Co? Už tě to dalo do bitvy? No. Velké do. No mi to tam psal, že za chvilku začne. Budeme se náhodně přihlášet do týmu. Takže už to teď nemůžeš změnit. Já jsem totiž blue, víš, já jsem si dal blue. Já jsem dát. Co? Já jsem taky blue. Kámo. Nedávej se. Náš Discord se, viď? A dnes asi bude video. Tady Max a co tady? Já jsem blue, já jsem si dal blue, sakra. Já taky. Ty pak si. Jako to granát, jo? Jasné. Nady. Opět nahoru. Jsem na tom stromě. Oh! Tam ne, to jsem už si byl. Já ještě ne, já jsem dostal... Jsem tady pod palbou. Čau moc. Discord. Jo, no. Ty dostaneš za vyučenou. A kdo chce, může se taky do Game On. Nabíráme, no. A musím mít zkušenosti. Jo, a teď pracuji na intro. Flashbang, na co je Flashbang? Nevím. Já mám to. Poslouchal jsi mě? Jo. Tak určitě to bude Game On. Tak já už jsem v lobby. Co ty jsi v lobby? Jo. Nebo jako skáču. A asi budeme natáčet jenom Piv Pav. Budeme asi a na Ani. Tak když to půjde, tak rozhodně. A tanky. No. World of Tanks. Ty taky. A skill, když jsme taky mohli se zahrát někdo. Tak. Tak jako můžem. Já to úplně... Sakra, už jsem poprvé umřel. Se mi nelíbí. Sejmu. Rychle. Paul Grau, Sejmu, Discord. Ty to tam vidíš? Asi ne, já jsem v lobby, já jsem čarovný jsem. A dávejte určitě like a odběry, že se vám budou líbit videa. Nebudu. A budu. Ty jak se tam dostal ten... Blbeček a moc. Cože? A co jsem se dostal? To někdo za tebe hraje, víš? Tak, Ty nejseš v lobby, že ne? jsem. Nejseš. Jsem, tady skáču. A náš Skype bude tady popisku videa. Ne, nebudu. A, No možná jo. No už jsem taky v lobby. Jo, mám hnědý triko, super. Takže pro teď ten YouTube bude asi všechno. Tak se mějte, čau.